že máme tady na stole nový model od Arfixu, Typhoon. Jednotlivé díly jsou velmi detailní a křehké, takže použijeme ostré štipačky a oddělení dílu z rámečku. Knipl by štipačkama mohl zlomit, proto použiju ostrý skalpel, abych díl nepoškodil. Sradlo z kokpitu začistíme nožíkem. Nalítky a spoje z formy jednoduše oškrábeme. Knipl zalepíme tepným lepidlem. Takhle jednoduše vyrobíme upínací pásy na sradlo. Lepím sekundovým lepidlem. Na kokpit použijeme interiérovou zeleň od Tamiya. Odstín velmi odpovídá reálnému letadlu. Nastříkáme taky sadlo a knipl po případě další části. Zbytek detailů nabarvím štětcem. Například tuhle sedačku barvím hnědovou barvou od firmy Weichl. Upínací pásy jsem namaloval kostěnou bílou. Jelikož nám Arfix ulehčil práci obtiskami, nemusíme malovat olovní desku, stačí pouze přidělat obtisk. Na změkčení obtisku použiju produkt od Ganze. Softer. Teď už nanáším voše do kokpitu. Jsou to voše od Citadel. Používáme na figurky. Jejich výhoda je, že se nemusí předem přelakovávat povrch. Ulehčí to a zrychlí to práci. Takže pokud jsem si už jistý, že mám všechny díly na svém místě, před zalepením truku můžu lepit. Na větší plochy, opět tady tahle například, používám lepidlo od Revelu Kontakta. Na spoje nanesu jemnou vrstvu lepidla a potom jednoduše jednotlivé díly k sebe přilepím. Dávám si pozor, aby nepřesahovaly jednotlivé díly přes sebe a pěkně na sebe navazovaly. Pro eliminaci spar mezi jednotlivými díly použiju elektrikářskou pásku a trup s tím stáhnu. Můžeme použít různé svorky nebo količky na prádlo.
tohle je žiletková pilka a vyřežu s ní otvory pro zbraňové šachty. Měli bychom si dávat pozor, aby jsme nepřetáhli a nezničili tak povrch. Na křídle není žádné slabení plastu, takže se musíme prořezat poměrně tlustou vrstvou. Nečistoty začistím. Ještě před přilepením vrchní části křídla nesmíme zapomenout provrtat otvory pro rakety. Na sucho si vyzkoušíme, jestli oba díly pasují a není potřeba něco přibrousit nebo upravit. A dospar mezi křídlami na náběžných hranách zapustíme předklepidlo. To nám krásně zateče a vytvoří pevný spoj. Teď, když jsem přilepil vyškovky, zkontroluji celkovou geometrii. Teď, když mi už lepidlo pořádně zaschlo, budu tmelit. Používám bílou tami a vytmelím všechny spáry mezi křídlem, trupem, směrovkou, vyškovkou.
Teď jednoduše nabarvím vrtul černou barvou. Dáváme si pozor, aby jsme nabarvili všechny hrany vrtule a nenechali žádné místo v barvě plastu. Teď Surface Run sjednotím povrch a vybrousím jednotlivé nečistoty, popřípadě opravím propadliny. Tato technika se jmenuje Perch Shading a černou barvou zvýrazníme jednotlivé spáry. Tento postup následně opakujeme po celém modelu. Hlavním účelem této techniky je opticky rozbít povrch. Teď, když už mám pre-shading hotový, začnu barvit model světlošedou na spodní plochy letounu. Barvu se snažte nanašet ve velmi tenkých vrstvách. Při větší vrstvě vám může barva stékat a tvořit kaňky, a to nechcete. Opět mi firma Airfix ulehčila práci a tyto identifikační znaky stačí pouze nalepit, nemusíme odměřovat a maskovat. Používám obtiskové vodičky Softer a Setter, které nám krásně obtisky sjednotí s povrchem, aby se vypadá, jako by byl nabarvený.
před nástřikem kamuflážní barvy, spodní plochy zamaskujem. Pokud barvím více barvnou kamufláž, vždy začínám od nejsvětlejšího odstínu a postupuji k nejtmavším. V tomto případě začal jsem barvou Ocean Grey, kterou jsem si namíchal, ale odstín se mi nelíbil, neodpovídal reálnému letounu a musel jsem model následně ještě jednou přebarvit. Tuto techniku jsem odkoukal od kolegu modelářů. Rozvalíme lepící gumu do tenkých válečků a následně lepíme na povrch. Výhoda tohoto postupu je, že nám barva vytvoří krásně plynulý přechod mezi jednotlivými odstíny. Pokud bychom použili pouze krycí pásku, tak by se nám vytvořil ostrý zub mezi jednotlivými odstíny a tato technika by se spíš hodila na německá letadla, která měla poskládanou kamufláž z více úhelníků. Teď, když už mám lepící gumu nalepenou, zamaskuji části, které nechci nabarvit. Používám na to krycí pásku Tamiya. Nastříhám ji na drobné kousky a postupně je nalepím. A tak zamaskuji celý povrch.
teď, když už mám celý model zamaskovaný a připravený na nástřik další vrstvy barvy. Teďka to bude olivová, kterou jsem namíchal. Uvolil jsem opět světlejší odstín. Voše nám mnohem barvou stmaví. Barvu se snažíme stříkat co nejvíc kolmo, aby nezatekla pod masky. Po zaschnutí barvy můžeme masky jednoduše sundat. Občas nám lepící guma zůstane na modelu, ale tu můžeme také jednoduše sundat lepící gumu. Tato technika se jmenuje post-shading a stejně jako pre-shading se zvýrazňují hrany. Více se tím opticky rozbije povrch. Barvami alkat, leštěným hliníkem, nastříkám zbraňové šachty. A také kola. Po nanesení lesklého laku můžeme nanášet otisky. Po opětovném přilakování celého modelu lesklým lakem můžeme nanášet voše. Používám olejové barvy Umpton, které ředím přípravkem od MIG Production Thinner for Washes. Odstín voše jsem namíchal ze dvou barev. Černou a umbru přírodní. Takhle do celého povrchu modelu zapustíme barvu. Pro urychlení schnutí voše používám fen na vlasy. Barva tak uschne během pár vteřin. Aby voš byl pouze ve sparách, musíme voše setřít. Můžeme použít jemný bavlněný hadříček nebo ubrousek papírově.
Na detailu jde následně vidět dobře rozdíl od stínů barev. Po setření washu můžeme celý model zafixovat pololesklým nebo matným lakem. Stačí už jenom dolepit rakety a drobné detaily a model je hotový. Nějak takhle může vypadat hotový model.